Dobrý den, zdravíme vás z Fakulty designu a umění Ladislava Sutnara v Plzni. Moje jméno je Kristýna Fischerová, vedle mě je profesor Rostislav Vaněk. Dobrý den. A společně vedeme ateliér grafického designu magisterský stupeň. Momentálně vedeme se studenty distanční výuku, jsme spolu v Praze a máváme do Bratislavy na výstavu, pro kterou jsme připravili se studenty soubor plakátů jako poctu architektu Adolfu Loosovi k příležitosti jeho 150. výročí narození. Co bychom mohli říct plakátům? Studenti hledali inspiraci nejen v samotných stavbách architekta, který má významné projekty, kromě Vídně, Prahy a Paříže, i v Plzni. Studenti vycházeli i ze známých esejů a část z nich reflektovala princip prostorového plánu, raumplánu. Spojení architektury a grafického designu je téma, kterému se u nás v ateliéru věnujeme velmi často a rádi. Vznikla u nás například celá řada autorských abeced, které jsou vymezeny funkčním vztahem k dílu významného architekta. Vznikají tak typografické etídy v pevně stanoveném rámci. Studenti si musí nastudovat vybrané architekty a jejich dílo. Jejich autorské abecedy pak jsou nejen citací architektonických předloh, ale směřují k podstatě architektonické tvorby a k principům práce vybraných osobností. Zabýváme se také každý semestr piktogramy, jejich funkcí ve veřejném prostoru a variabilní grafickou formou. Zvolená architektura, veřejný prostor, je vždy určujícím prvkem celé práce studenta. Plakáty, které můžete nyní vidět online na výstavě, jsou tedy inspirovány prací Adolfa Loose a jedná se o volné uchopení tvorby tohoto průkopníka moderní architektury 20. století. Na plakátech můžeme vidět, jak studenti uchopili podivuhodné prostorové skladby místností, důmyslně dimenzovaných podle obytných nároků. Někteří pracovali s oblíbenými materiály Adolfa Loose, který dovedl skvěle skloubit mramor, cihlu, beton, dřevo nebo sklo či textil. Jiní se zabývali významem jeho textů, ale všichni jej ve svých pracech citovali jako architekta, umělce, který hledal pravdivost v dokonalém řemeslném zvládnutí. No, my jsme moc rádi, že jsme součástí bratislavské výstavy. Děkujeme Českým centrum Bratislavy a těšíme se, že se v lepších časech setkáme osobně a přivezeme i naše studenty. Naschledanou.